Eze, tak sakra, kudy se musíme vydat? Kudy se musíme vydat? Já nevím, tady jsme vůbec neměli být, ale mě tady jsme někde na poušti a já jako bez se srandy nevím, co mám dělat. Kdy, kam nás to sakra ten kvertík vzal? Ježišmarja. Tam je něco, je, pojď se tak podívat. Jo, pojď se tam podívat, ale ty napravo vidím nějaký hrad, by ty ve pouštní a tady já mám docela strach, ale máš taky ty věci, co mám já? Všechno mám, jo. Zbraně, všechno. Super, super, ale jsme vybaveni, hele, asi přebiju asi ještě. Kde to je? Pozor, pozor, ne, nějaký stroskotanec, počkej, nestřílej, nestřílej, nestřílej. Já bych tam nechodil do té vody, to vypadá docela pofidérně. Hej pane, můžeme vám pomoct? Hej pane, můžeme vám nějak pomoct? Živší, survivor. Super, alespoň je tady nějaký normální cápek. Hele, tak se pojď tady podívat, co tady bude. Jestli tady, oh shit, co to je sakra za barák, já si vezmu radši páčidlo do ruky. Oh, dveře. Eze, nějaký věci máme tady, já si vezmu jeden meč, vezmu si pickaxe a vezmu si, jo, tak jo, a to si ještě tak vezmi ty, jestli chceš. Takhle, vezmu si mami krumpáč, kdyby náhodou. Super, tve, a tady tohle, já to všechno asi vezmu, to by se nám mohlo teoreticky hodit asi. Teoreticky ano, ale to já vůbec vezmu. Nevím, co máme dělat. No a právě taky ne, jestli, tve, ale mě vůbec zajímá, kdo tady sakra budeme, to tady vypadá úplně nejvíc divně, hele, ve finále se můžeme podívat tady po těch věcích, co tady máme po okolí. Po okolí, tady hnedka. Kde tady to? Co myslíš to, a jo, what the fuck, co to je sakra, počkat, zkusím vykopat. To je sůl? Sůl, jo, sůl. Ty tady mají fakt normálně sůl, ty kráso. Eze, mám problém. Dochází mi jídlo. Musím sníst trail mix. Dobrý, super, už jsem v pohodě, už jsem v pohodě. Hele, tak se pojď podívat tady po těchto věcičkách asi a... Sakra, jsem docela vyčerpaný už, oh shit, kam to... Ty vole, kam to sakra vede? Jdeš tam jít? Jdem se tam podívat, no můžem zkusit nakouknout. Ale Jesus radši... Christ. Měj přebyto, Eze, měj přebyto. Mám, já jsem vystřelil. Oh, pozor, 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 pozor. Ty tady to vypadá, počkej, já si vezmu taky do ruky. Měj to radši. Slyším zombie. Jakže slyšíš zombie? Ty neslyšíš? Zatím naštěstí ne. Jo, už slyším. Tady je, tady je. Oh shit! Do pytle. What the? Fuck, tak tohle to ale... Je tady další. Bacha, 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 já ho viděl. Já nevidím nic, sakra, Eze, svítím ti, sekej. Já ti budu svítit a ty budeš sekat, protože když dáme pryč torčku, tak nic neuvidíme. Počkej, já tady položím. Okej. Okay. Oh shit, tady bude hodně. Pozor, Eze! Bože střílej, můj. Střílej, pojď sekej, zabije! Je jich tady strašně moc! To pytle! Já za chvilku umřu, já nemám vůbec hápka! Utíkej pryč, utíkej. Počkej, tam mají spavner, já ho zničím. Vykašli se na to. Máme to, máme obsazeno. Pozor, slyším další sakra. Ty kráso, to si děláš sakra sranu, hele, kašlem na to, jdeme pryč ne. Na tohle. Jaký kuchař, zombíše. Sakra, uvař nám, já mám docela hlad, nebo ne. Ale, já bych to tady radši prozkoumal, ale mám docela z toho strach. Počkej, já jsem medkit. Ty se tam fakt slyšíš, hele, tady kape někde voda. Oh shit. Tyve, tak tam nechoď, tam zavři. A tady? Hele, tam taky ne, abych se šupat nahoru možná. No, mám docela strach. Já to slyším. Les. Oh shit, hele, tady nějaká čistka, nice. Tady jsou, ale máme tam něco, lava, ale, jo, tak to si vezmem asi. To poberem, kdybychom se chtěli někde zabydlet, tak se to bude hodit. Eze, jsem na hradě. My jsme na nějakým pozemským hradě, sakra. Podzemním, si chtěl říct? Podzemním, ale ne pozemský, podzemním hradě. Kde to seš? Jo, tady seš. Tady jsem, ty kráso, hele, tak to úplně ne... No, teďka ničí dole dveře. To úplně nevím, jestli se mi tady chce proskoumávat, protože to tady je docela hodně hardcore. Já bych se na to vykašlal, šel pryč. Hele, asi jo, hele, to bychom mohli nechat na příště. Diváci, pokud byste, dejme tomu, chtěli, abychom to tady zašli proskoumat, tak můžete určitě zanechat like, jinak... Já jsem zapomněl ještě zmínit, ale dámy a pánové, my vás srdečně vítáme u nové série roleplayů, tam taková vsuvečka a bude to konkrétně zombie apokalypsa, ve které se budeme snažit přežívat a říkám na rovinu, že tady to je opravdu spousta, pozor, Eze, sakra, běží tady týpek, já nevidím, tak já nevidím, já nevidím,
Dobrý, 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 rychle, já chci pryč, já chci pryč, já chci rychle pryč. Jinak dámy a pánové, pokud byste chtěli pokračování v téhle sérii, tak tady zanechte to video aspoň 3000 lajků, ano, říkám na rovinu 3000 lajků, tam rozdrtě ten like button a my pro vás budeme v této sérii pokračovat, protože by mohla být hodně legendární a Eze, jdeme pokračovat. Já mám taky docela už lat, já se kouknu na to Survivora, jestli něco nemůžu, je, sorry brácho. Hele, já mám docela nápad, že bych, hele, tady nějaký stánek, tady nějaký stánek, tady nějaký stánek. Nemůžu pomalu. Oh shit! Dobře, tam já nejdu. Okej. Já jdu tady dostanu. Pozor, tady jsou ti, tady jsou skeletoni. Desert Rider. Pryč, ne? Ty kráso, ale jsou v pohodě, zabil jsem Desert Ridera. Mám to. Mám hlavu. Mám hlavu, doufám, že jim naženu hrůzu. Hele, já bych se, dochází mi docela pomalinku jídlo, nemáme nic na jídlo, mám, no, mám rotten flashe. Aspoň se trošili kudnajím. To vypadám tak strašidelně. Ale jo. Třeba si bude myslet, že jsem friendly, ten velký zombiák. No hele, bacha na strangera. Pomalu nemůžu ani skákat, hele Eze, já fakt nevím, já bych se šel nejradši podívat tady asi. Já si podívám, kolik má srdíček. On okay. Se píchá o kaktus. Fakt? Já tady nechám. Tak jo, zkus ho zabít, jdu nahoru. Jedu rychle nahoru se podívat. On má 300 životů. Hele, Eze, tak na to nemáme, asi zrovna úplně arzenál, látím tak ho, to nezabiješ. Látím ho, koukám, ale já tě nezašlápneš, je velký úplně sakra moc. Látím ho. Jsem na hradbách. Pohodě, já ho tady mlátím. Ok, tak ho mlátím, já se jdu podívat tady na hradbách, co tady je všechno. Jdu to tady prolézt. Tyve, tady vůbec nic není, ale vezmu torčky, ty se budou asi hodit. Jdu to tady kde jsi? Prolézt, protože to tady vypadá zajímavě. Eze, tam je pyramida. Třeba? No jasně, to bych mohl, ale tady vůbec nic není třeba. Jak se ti daří? Pohodě. A tak já ti jdu pomoct, ale je tam ten, je tam pyramida, pyramidu jsem našel. Jdou další zombie, pomož mi! Už běžím! To tady už ale dávno máš bejt a ne, že si odejdeš někam do hajzlu. Už běžím, prosím tě. No 54, 40. Jdu tady další na zemi, zachraň nebo, mě. Už běžím, sakra, já nejsem rychlík, aby kde se flash. Pozor! Jsem tady, jo, že ti dávaj damage, Eze, mám půlku srdíčka. Eze! Pytle, já jsem umřel. Hele, musíme rychle zpátky pro naše věci. Já nemůžu utíkat. Já právě taky ne, já mám docela hlad a je to ještě 350 metrů daleko, sakra. Snad se tam nějak dostanem. Ale je to tady fakt strašně nebezpečný se pohybovat. Je to tady hodně nebezpečný se pohybovat a... Za námi je nějaký stavitel. Koukám, nějaký builder, mohl by nám pomoct něco postavit. Hele, ale dávaj bacha, před námi nějaký jezdec. Oh shit. Tam svítí barák, jdeme barák, koukám, můžeme. Bacha, odstřílí ohnivý šípy. Do pytle. Odstřílí ohnivý šípy, střel ho. Pojď, pomož mi. Tak nic no. Jdeme rychle do toho baráku a pak musíme jít zpátky k našemu. On je rychlejší. Kámo, mám strach. On je rychlejší, drej. Já mám sakra strach, běž do toho baráku. Vezmi toho Survivora. Nebyli jsme v tom baráku náhodou už? Nevím, kdyby, tak je to jedno. Mně přijde, že byli, jo byli. Aspoň zavřen dveře. Rychle, dělej, zavři, dobrý. Přišli jsme jen tak. No a co teď? Musíme tu přečkat celou noc. No to nevím, jestli půjde zvládneme, potřebujeme naše věci, že jo. Hele, já mám nápad. Nalákavej ho na sebe a já udělám jednu věc. To jsem chtěl říct. Udělám jednu věc a opatrně se tam proplížím. Drej. Měj ho prostě na sebe nalákaného a já se proplížím pro ty naše věci. On běhá věci. Za náma. Jo, ty si běžel se mnou, aha, já jsem si tam právě budu ne, v tom místě. Ne, zůstanu tam. Já myslím, zůstat, že abych se pro tebe vrátil jako zdatnej hrdina. Oh shit. No nic, hele, běžíme tam rychle. Tady nějaká studna, nějaká fontánka. Ještě 100 metrů, sakra. Dobrý, už jsme u toho stanu a za chvilku tam budem. Ježíš, tady jich je zase. Ta jsou disco zombie nalevo. No, oh, koukám. Shit. No, kámo. Oni nás berčili. Tak teď nevím, jestli to úplně přežijeme. Dámy a pánové. On tak mě zmerčil. Tohle je hodně na mě hardcore a já fakt nevím, jestli to úplně dáme, protože mám věci dole, ale horší je to, horší je jedna věc.
Já potřebuju sakra své. Já tady mám hrob. Já taky. Mně se točí hlava, sakra, by ta voda svetovala. Eze, nevím, jak to uděláme, nevím, jak to uděláme. Mně se točí hlava, já umřu. Co tam děláš? Mně se botá hlava, tady mám věci v rakvi. Eze, potřebuji pomoct. Já taky potřebuji pomoct. Ale nutně mi ta hlava nepřestane točit, protože já jsem v té černé vodě a umřu. Byle zven. Ale já nemůžu, já nemám jak. Jsem umřel, Eze. Já za tebe portnu. Eze, musíme, jo, ti zombíci jako taky umřou, ale, no, tam spadl písek. Mám věci. Já mám dole pořád ve vodě, já se můžu dostat. Ti zombíci za chvilku umřou. Umři. R.I.P. R.I.P.M.O. Je moje jméno. Jo. Disco zombie. Počkej, ničím hrob. Dobrý, mám hrob, vezmu si věci a... Sakra, kde mám ty věci? Jo, tady. Jo, tady mám další hrob, aha. Toho jsem si nevšim. Eze, já jsem... No, potřebuji, abys ho zabil, dobrý. Netoč se mi hlavo. Mně se motá strašně hlava. A nemůžu to zničit, potřebuji to zničit ten hrob. Nic se, sakra. Dobrý, super. Ježišmarja. Věci, dobrý. Moje hlava. Co se děje? Já jsem mám vlast do té vody. Eze, mám Raider Bow, mám punch 3 look a knížku Seven Days to Mine, tu jsme měli vlastně, už nevadí. Já jsem umřel, Eze. Děláš? Musím zpátky svůj hrob, super. Já si to tady nějak nastřádám a můžeme asi vyrazit pomalinku. Já vůbec nevím, co tu máme. Tady máš crowbar, pojď sem. Já mám už crowbar u sebe, ne vlastně ne, jsi mi ho vzal asi. Jo. Tak si ho vezmu. Děkuji. Já vezmu nějaký bloky, ať máme. Okej. Okay. Něco málo by se asi hodilo, ale tady já vezmu spíše z té budovy asi velké. Protože... Jdem nahoru, ne? No můžeme, já jsem udělal i vchod, že jo, takže můžeme tady. Můžeme a mám asi plán, kde bychom to mohli zakotvit. Eze. Pojď za mnou, bacha tam disco zombie, já ho sejmu, počkej. To se nedrefil. Dobrý, už nemám šípe. Zastřelím ho, super. Tamhle se musíme jít podívat. Přesně tam do toho chrámu musíme jít, ale já jsem se... Do chrámu bez věcí? V tom chrámě nejsou jakože mobové, tam jsou jenom věci. To je normálně klasický chrám z Minecraftu. Počkej, tak já nemám krumpáč, že jo? Jo, kámo. Tady je zombie na speedu. Kámo, tady je naspeedovaný zombík. Já to vidím. Jo, já jako mám dobít. Já musím nahoru. Kámo, WTF. Jak je sakra naspeedovaný. What the fuck. No hodilo by se nám celkem nějaký to jídlo, ty kráso. Víceméně. Tady nahoře. Tam nic není v těch, chápeš. V těch věžích. No každopádně stavím cestu, takže pojď potom za mnou. Stavím rovnou cestu. Máš na to bloky? Jo. Ten zombie pod náma, to je nějaký hlídač, ne? No právě, je úplně mega dost naspeedovaný. A docela mi to vytáčí. No tak chvilku, no to bude tak akorát ty krásy ty bloky, asi bych to viděl. Ale jestli spadneme dole, jsme v ripu. Já si taky myslím. Tam je nějaký, vidíš to? Stůj! Tam je nějaký hrob svítící. Počkej, kde? Jo a jo, to je fakt nějaký hrob. Proč je tam sakra hrob? No, horší je to, to byl někdo před náma. Oh shit, akorát... Svipnu music a kámo, jsme v pytli, máš bloky? Nemám, okay. Mám jenom písek. Yeah. Do rici. No kámo, běž, za tebou běží ten naspeedovaný zombík. Všichni za mnou běží. Neboj, prokopej to tam a jdeme dovnitř rychle. Já jsem skočil tou dírou. Já taky, sakra, rychle, něco. Vůl. A dobrý, už nikdo nepůjde, hele, tady jsou věci. Oh shit! Já mám půlku srdíčka, Eze, potřebuju... Cover. Počkej, musím se vyhýlovat. Tam je díra.
Já vím, tam se musíš prokopat. A nepadej na ten pressure plate. Oh shit, tady je skeleton, co tady dělá sakra skeleton? Zabij ho rychle! Rychle, půl srdíčka! Půl srdíčka! Půl srdíčka! Půl srdíčka! Půl srdíčka! Já tady dělám... Nechoď sem, nechoď, nechoď, musíme to tady najít, co se tady děje. Jo, já jdu radši dolů. Proč dolů, však umřeš? Neumřu, tam nic není, tam jsou jenom čestky. Tam jsou jenom čestky, že jo? No, akorát potřebuji tvůj asist. A jak asi, když jsi šel kopat dolů? Hoď mi torčko, hoď mi torčko, hoď mi torčko, prosím. Nemám. Taky tam natěč. Tam je hodně torček u tebe. Jo, a kde? Když jsi tam měl jednu torčku, co jsi tam pokládal. To je moje. Tak mi hoď, já ti pak vrátím, já se potřebuji posvítit jenom. Ti snad vrátím, a to nevidím nic, že jo? Jo, díky. Díky. Já se potřebuji posvítit. Takhle, holy super. Shit. Oh shit, nice, mám marina... Kámo, nice. Mám disky, mám medical kit, mám náboje, floppy disk to nechceme, a tohle chceme. Jasně, super, takže já se můžu rovnou vyhealovat. Super, to bych měl, a vezmu ještě TNTčka, ty se budou hodit. Ty se budou hodit, takhle, super, točku vezmu pro tebe, takhle, no a... Já bych řekl, že to máme. No aspoň něco. Já umírám hlady. Já právě taky, no, já bych to viděl asi tak, že dámy a pánové, to by možná pro tento díl mohlo úplně stačit. Viděli jste, jaký je to tady úplně přežívat. No a pokud byste chtěli tedy pokračování, nebo spíše byste chtěli z tohohle modpacku úplně sérii, nebyl by to úplně jakože klasický let's play, ale bylo by to ve stylu roleplay, což jste sami mohli názorně vidět. A myslím si, že by to bylo i zajímavější o něco, než abychom tam říkali jenom, teď si budeme natěžit tohle, teď tohle, teď si musíme tohle, lepší takový to přežívání. Tak tam rovnou zanechte ten like, napište to dolů do komentářů. Každopádně, pokud se vám to video líbilo, tak tam ten like zanechte 100%. Pokud mi máte odběr, tak se určitě přihlašte. Ezo kanál máte dole v popisku tohle videa. Mějte se krásně, už zbytek ne. A čaute. Čus.